Ještě ne. Já vás vítám u 4. videa na tanky online. A omlouvám se za celý díl, to mi asi nějak došel, to mi asi došel nějak paměť, jinak dneska žádná nová hodnost nebude, protože pořád jsem na začátku, ale můžete vědět, že máme stejnou mapu, jako jsme měli předtím. No, takže dneska to zkusíme do několika minut, uvidíme, jak nám to rychle půjde. No, a co jo jinak? No, uvidíme, jak tady ta série bude dlouhá a doufám, že budete odběrat, lajkovat a sdílet a psát komentáře. A teď nevím, bude prosím k nám útočit. Je to chvilku takový to. Takže teď mám dost málo, pardon, že jsem teď nemluvil, mám dost málo životů. A já ho nemohu trefit. Čekajte, já si něco zařídím, jo? No a pokud budete chtít, tak zkusím, Peťa si taky udělal účet. Můj kamarád si taky udělal. Ale ještě neví, jestli to bude úplně hrát. Úplně. Tak tohle bylo hustý. Tak ho netrefil. Tady ten dělá se ještě musí naučit. Teď dávám dost velký damage ostatním hráčům, kteří jsou proti mně. Je tady heal? Není. Možná ho teď ani nepotřebuju. Teď to dám na jednu ránu. No, teď bych jsem poslal ten heal. A dost rychle. Nech mi tam heal. Tak, toho nevím, kdo dostal. Jo, já. A je to 14-14, je to vyrovnaný. Nechoďte mi tam, já chci trefit. No, takže tady máme úplně proti sobě stejnou kopii. On mě neumí trefit. Ještě jednou mu dám a bude po něm. Pak ho zabojí někdo jiný, no. Tam jak netrefí, jak vidím. Já to taky ne. Dopr. Jo, to je necítel. Tak to nedopadlo dobře moc. No. A uvidíme, jak tady ty videa budou dlouhý. Zatím budu takový krátký. A 5. díl tam nevím, tam asi bude až někdy na konci října. Bude, no. Takže uvidíme. Ne, mě nezabiješ. Já ho spíš netrefil. A nebo já nevím. Jinak mohli jste si všimnout, že má kolem hodnotně takový to znamená něco jako, že je král nebo tak.
že má nějaké výhody, ale ne moc velký, že má tu barvu speciální, kterou si nemůžu koupit, která se nedá koupit spíš, kterou máte jen když to máte tady toho kolem té hodnosti, můžete si to i koupit. Aj, kdyby já byl aspoň dobrý trefa. Kdyby jsem dobře mísel, tak by jsem ho zabil. A zase on. Jak to je on vždycky jenom? To není možný. To vůbec není možný. No. Kde tady něco teď mám? Jo, tady to to. Kdo mi žádá, tak to si přidám. Nežádá? Jen tady můžete vidět, kolik mám teď. Tady mám někdo si žádal moc velkou hodností. Tak proč já? Jo, asi. Díky, sorry. Ty to nepoznáš, ty. Nevím. Možná trochu. Tak to uchnej ty. Pardon, to tady můj brácha. Chtěl jsem zkoušet. Tak, ještě pojď, dostaneš ještě. Teďka se mu teď nepovedlo, no. Tak na mě. Jehnout. Tak to zdrhá. No, takovýhle dělo mám na tom další účte. Je to takový dělo na blízko, no. To jsem vycoval asi moc brzy. Super, já přežil, i kdy málo životama, tak ale pořád žiju. Co o něm se dá říct, nedá. A co? No. A co bychom jinak mohli, no? Ještě. Tak tohle zkusím nějaké pozdálí. Tak tam se otočil si rovna sem. To se nepovedlo. Moc. Tak uvidíme, jestli vyhrajeme to. Super, my vedeme. Tady vidíte mrazícího hnivýho. Nevím, co dělají, možná soutěžej. No. Ty. Do Kenny ohrady. To se nepovedlo, no. Oni nás doháněj. To není fér. Tady to není možný. Super, po něm na jednu ránu. Ten spodek je dost slabý, no. A já tam už to jako mám AU vyvinutý. Zemřete. Wow, tam je pěkně velký tank. Pěkně velký a pal. Jo, takže se omlouvám, jo, to jsem zapomněl, to jsem chtěl říct. Že se omlouvám za to minulý video. Já jsem se tam s vámi nerozloučil, ale mě nějak došel dis. No, zkoušel se to nějak upravit, ale nešlo to. Tady, jestli si to stane i teď, tak to zkusím nějak napravit. A ty jeď. Čuky jeď. Myslím, že necítavský.
Super, on tam já vyspadnul. No. A taky už vyšla je nějaká ještě jiná hra. Tanky X. Myslím, že se taky to jmenuje. Ale podle mě to je dost povědomí tady tím tankám. A spíš hodně povědomí. Je tam jiná grafika, to jo. A jsou tam stejné mapy. No, lepší to je udělaný, ale jsou tam úplně stejný děla, tanky a všechno možný. Jo, ještě tam se dá nějak vyvinovat, nevím jak. Ale myslím, co to je na hodnotě nebo není. Tanka. Tak nevím, se nedozvím. Jedem. Teď ani nevím, kam se vypálil. Tak pojeď. Dám ti jenom do čumáku. Super, ten dostal a tam je dostane ještě jednu. Tak vylez. Tak ty nebudeš si budeš hrát na schovku, jo. Tak to byl nějak pěkně snadnej. To bylo. Ty máš snad o hodně větší než já? Nevím. Já nevím, já se těch hodností teď moc nevyznám. Ale spíš se necháme pozvat tady to dělo. No. Tak jedem. Teď. Ty si lev pěkně do paště. Což je tady jsou na mě dva, jo. A jeden nezemřel, to není fér. Teda to. Třeba s ním že to je nejfér, nebo je. Tady je všechno fér. No kdyby proti vám šel někdo hodně úplně tou konečnou hodností a měl všechno vymtý, tak to by tak moc fér teda nebylo, no. Divný, že švem po mně. Jo, nevím, jestli si někdy nahrajeme Viděli jste to? To je další dělo. Ono tady někdo už má, jo. To mě naštvalo. A dost. Dobře, máme 78. A za chvilku asi budeme končit. Ne asi, ale určitě. Určitě. Ty zemřeš. Zemřel i tak. Nepadat. To si tady vezmeme, hop. Necháme se nabít. Musím nechat opravit. To je fér, já se šetřím tu opravu. Teď potom to musíte kupovat a ona stojí. Opravdu stojí 150, jinak ostatní stojí jen 50. Vidíte to, jo? To je ono. To je takový na dálku, který má takový dobrý zaměřování, protože se vám takhle blíží. Jen bývá 20 minut. No. My jsme se ho mohli vlastně už možná pořídit, nebo nějaký hodnosti se dává, ale teď ho štít neobci. Teď ho nebudu mít. A já se s vámi loučím. U to vydá jen až dohrajeme. Super, že jsme dohráli. A já se s váma loučím. Tak ahoj.